Před měsícem se mi zjevila Panna Maria. Halo, halo, na hlavě svatozář, na hlavě 11. svatozáří, ne špinavá, ale čistá blondýna. Krev a mlíko, jako víno, jako vina. Byl jsem hin, řekl jsem hin, řekl jsem ich bin hin, řekl jsem bin Ládin, řekl jsem ich bin Ládin, řekl jsem ich bin Ládin, řekl jsem ich bin Aladin, řekl jsem ich bin Ládinosaurus Rex, řekl jsem Trias, Jura, dělnická třída, řekl jsem sex a doufal, že se přidá. A ona tam stála jak solný sloup u Sodomy a Gomory, jak bye bye pás mé pravé srdeční komory, jak pes bye bye, co znásilnil a sežral psa čau čau. Ona tam stála, Madonna mia amigo, Madonna mia more, Madonna ne mi memento more. A já byl ukřižovaný mezi ruměncem a růžencem. Pil jsem svůj protestantský kalich hořkosti až do dna, až do DNA. Rozložila mi jádro na atomy, rozložila mi játra na atomy a nakopala mě do molekulí. Rozložil jsem se do sofa, do sebe zahleněn, plný šlem poetry, zase hin a hin sa hukáže, lomikar jsem rukama a křičel na stráže a pak se zeptal, jsem to Jářku já? Jsem snad já? Jsem, který jsem? Bin ich vielleicht wer ich bin? Jsem Lionel Mesiáš? Jsem Lionel Mesiáš, tvůj syn a ty mi madre Maradona mia, tam, kde Maracana hází svůj stín vin. Jsem raketa, země, Bůh, v zemi nášlapných mimin. A ona řekla jenom, nem tu dom. A zmizela jak pára nad gulášem a já skoprnělý jak hrnec s koprovkou, hin jak Ho Chi Minh, hin jak z Vulvy syn, začal jsem čekat na příchod Mesiáše. Děkuji.